Z důvodu špatného počasí jste nemohli svůj kurz realizovat až do konce. Kolik hodin vám zbývá, se dozvíte na stránkách, nebo respektive na mailu nebo telefonním čísle, které teďka vidíte na obrazovce, kde si hned můžete domluvit i termín dodělávky kurzu. Dodělávku můžete realizovat jak v dané lokalitě, kterou jste měli na kurzu, tak i v jiné. Samozřejmě, pokud se stane, že je konec sezóny, tak máte dvě možnosti. První možnost je si změnit ten kurz na jiný kiting, anebo můžete počkat na další sezónu. Samozřejmě pozor na termín platnosti daného kurzu. Kiteboarding, neboli respektive kurz na vodě, si můžete změnit na land kiting nebo snow kiting, co znamená na sněhu nebo na trávě kurz. A samozřejmě zase naopak, snow kiting a land kiting si můžete změnit na kiteboarding v zahraničí s malým doplatkem. Taky se může stát, že nebudete moct z nějakého důvodu uplatnit ten rok platnosti toho kurzu. Tak máte také možnost si kurz prodloužit o půl roku za malý poplatek 300 korun. A nebo můžete taky tu vaši dodělávku těch pár hodin převést na jinou osobu, to znamená kamaráda, známého, rodinu s vaším písemným souhlasem. Můžeme si taky uvést jednoduchý příklad. Kite kurz si objednáte 1.1.2014. Máte platnost rok, což znamená, že kiteboarding realizuju například 1.11. v listopadu a ze 2 dnů realizuju pouze jeden, což znamená, že mi zbyde jeden den dodělávky kurzu. Na dodělávku mám pouze 2 měsíce do konce platnosti roční toho kurzu. Nebo si můžete taky kurz prodloužit. Proto doporučuji co nejdřív, v případě, že jste v takové situaci, nám napsat nebo zavolat a domluvit se na dodělávce vašeho kurzu. Budeme se tedy těšit na vaše info, váš mail a určitě se uvidíme.